Je to velmi zajímavé. A o víkendu jsem měla takový opravdu zvláštní zážitek, kdy mi zase přišlo na mysl nabídka myšlenky na mého bývalého partnera. A přišly veliké tlaky mého ega, mého tyranského malého já. A v tu chvíli mi přišla informace, že to je moje vymyšlená nechuť nechat ostatní bytosti světla, aby se našly. Vlastně nechuť dát jim tu svobodu, aby se našly to, kým jsou, tím světlem, tou láskou od Stvořitele, a že jenom vlastně ta trvalá tvorba je sdílet se tu lásku, kterou jsme, a dávat to světlo, vydávat to světlo. A úplně mi sklapla čelist, že tam něco takového ještě můžu mít. Zase jsem se zakecala se sousedkou. No, takže prostě mě to tak překvapilo, že ve mně může být tahle ta myšlenka, že já, láska, to světlo věčné, ta láska boží, že jsem si o sobě, že si o sobě myslím, že tohle je vlastností vlastně lásky, nechtít dát těm druhým vlastně to osvobodit, svobodu, probudit se. A vždycky já to vnímám, že když to vidím u druhých, že to je primárně u mě, že to je moje vlastně jenom projekce toho, co nedopřeju sobě, nebo co tam mám z ega, co to moje, jako co vlastně připouštím, z toho mého malého tyranského já k sobě a k ostatním. A dneska se mi to posouvá. Vlastně vždycky, když si zeptám, jak je to s té dokonalé lásky, z dostatku, jak je to v tom dostatku té dokonalé lásky, nyní a navždy. Protože to nyní, to je to věčný moment. Je jenom věčné nyní, teď a tady. Vlastně žádný jiný čas ve skutečnosti v pravdě není. A poslouchala jsem zase dnes při natírání chatičky kurz zázraků, audioknihu kurzu zázraků, a tam se mluví o tom hříchu jako o nepoužití vlastně lásky. Ale že je obrovsky důležité vědět, že nám to nemůže nám ani nikomu jinému ublížit. Takže při poslechu audioknihy kurz zázraků mi dochází poznání. A dnes jsem hodně registrovala, že opravdu to, co jsem zmínila už dopoledne, jak to bylo v té pohádce I myši patří do nebe, že to správné je to, kde jsme si jistí. A ta jistota vlastně přichází z té jednoty mysli a jednání. Že se můžeme na vše zeptat našeho nitra, a pokud tam cítíme potvrzení, tak prostě máme konat, máme tvořit podle toho, máme se zachovat podle toho. Pak jsme v jednotě, a když vlastně se zachováme jinak, než jak to cítíme z toho našeho nitra, z toho vnitřního průvodce, z ducha, z hlasu našeho Stvořitele v nás. Když se zachováme jinak, tak můžou právě přijít vzteky, jak to znám. Protože vlastně mysl má jiný záměr, a to jednání je vlastně ještě jiným záměrem, než je, takže je tam vlastně disonance mysli a jednání. Někdy to můžeme vlastně jako vydržet, ale nezbavuje nás to strachu. Když totiž jsme v jistotě, tak jistota je prostá strachu. A kde je vlastně strach,
Tak to znamená, že jsme se nerozhodli. A to já moc dobře znám z praxe. Co to znamená, když si nejsem jistá, když jsem se nerozhodla. Že pak je tam ten strach. A jak říká Erin, možná už je na čase prostě nejít sama do věcí, kde vlastně není dostatek lásky, kam se mnou Bůh a ostatní bytosti světla nepůjdou. Nebudu mít podporu zdroje, protože do utrpení se mnou nikdo nepůjde, do nedostatku lásky se mnou nikdo nepůjde. A dneska si říkám, tady pěšci, já jsem se zasekla, ať tady před náhonem, kde to hodně šumí. Ať je mě rozumět, ale pejsci jsou netrpěliví a už mě tady vyhlíží. Tak dneska vlastně po poslouchání téhleté pasáže kurzu zázraků mi přišla vlastně afirmace nebo vůbec takový jako dotaz místo toho, jako, co je tvůj plán probuzení teď a tady, nebo kam mě plyneš, kde už teď, na co už teď můžu s láskou vzpomínat, tak teďka se ptám, kudy je to nyní, nebo jak je to nyní v dostatku dokonalé lásky. A prostě pořád mě to vrací jenom teď a tady, že miluju teď a tady ten přítomný okamžik a přesně to, co dělám. A že to je vlastně jako vyjádření lásky ke všemu bytí, ke všemu světlu ve vesmíru, mysli Stvořitelově. A tak mám dneska takový pocit, jako bych snad poprvé v životě měla odvahu všechny světla bytosti nechat jít svobodně, jak to potřebují. Vlastně beze strachu, protože vnímám to mé vnitřní vedení, že toho ducha mého stvořitele, ten hlas toho mého stvořitele v sobě mám, že když se na něj obracím, tak ty věci se tak krásně dějí. Je to takové opravdu krásné plynutí. A já se nebojím. Třeba se mě ptali právě sousedé, důchodci, co jsou v důchodňáku. Mi říkali, už si dej přihlášku a platíš si důchod. A vlastně moje mysl a hlas mého stvořitele, můj duch, mě tudy jako vůbec nevede. Já prostě vnímám, že všechno cílím k tomu, abych byla tou láskou, která jsem, a sdílela se a vydávala to světlo. A to je pro mě všechno. A vždycky, jako skoro vždycky roním krokodýlí slzy dojetí z toho, jaké jsme neuvěřitelně krásné bytosti světa, když se dívám na Amerika má talent. A zvlášť putry Ariany s jejím zpěvem mě dostává normálně do úplných jako vzliků. To je taková síla a hloubka bytí. To je takové světlo, které ona tvoří a které mě se tak dotýká. A je to tak dojemné. A když si vzpomenu, že prostě nějakých posledních 40 let jsem prožila vlastně hlavně tím, že jsem toužila po nějakém muži, po nějakém partnerovi. A vlastně jsem netvořila ten život z té podstaty, z té mé esence. Bála jsem se. Nevěřila jsem si, že to mám a že mi to půjde. Mám to až nyní a když se mám rozhodnout, jestli půjdu zpátky do toho stejného vzorce, prostě furt někde jako antény na to, jestli na mě nečeká někde nějaký životní partner. Zarenečku! A
anebo jestli půjdu objevovat ty dary, které v sobě mám a vynášet je na světlo a sdílet je se světem, tak jako putry Ariany to dělá. Samozřejmě já mým způsobem a ona svým, ale prostě ta síla té lásky a toho světla, to je taková dokonalost sama, tak dojemná, čisté a přitom tak prosté, že ona opravdu dělá nebo tvoří to, v čem se cítí nádherně a tam napíná prostě veškerou pozornost. A přesně tohle vlastně já teďka u sebe cítím, že to chci mít tak, jako to má putry Ariany. Jít tou tvorbou, tvořit opravdu to trvalé. To, co zvyšuje ty vibrace, abychom dosáhli na to naše vyšší já a spolupracovali s ním a nechali se vést nádherně. A cítím to ego, jak prostě se bojí, jak je zranitelný, jak nechce to pustit dál. Není šance. Takže můj Duchu svatý, jak je to nyní v dostatku dokonalé lásky vůči každé světla bytosti, té celé širé stvořitelově mysli, v tom obrovském nekonečném oceánu bytí, kterým jsem já i vy všichni součástí a jsme jedním. V té klidné radosti. Nádech a výdech. Ta nádhera toho místa. Ta zeleň. Ty kopečky. Ten slunce západ. Ta řeka, ty barvy. A já do tohohle místa patřím. Nádech a výdech. Já tak miluji. A miluji ten přítomný okamžik. A miluji to, co právě nyní tvořím. To, co právě teď. Co právě teď se děje. Každý jako úkon, každý pohyb, teď a tady, užívám si. To je pro mě dokonalost bytí momentálně. A že to s vámi mohu sdílet. Jak málo stačí k pocitu absolutního štěstí. Duchu svatý,
Ty jsi hlas mého stvořitele ve mně. Vedeš mě. Mojí mysl opravuješ mě. A já ti za to moc děkuji. A vám také za sledování, za to, že jste se rozhodli být tím, kým jste, probouzet se do toho a zažívat tu krásu každý den. Jakkoliv to k nám všem patří, pro každého je tady jeho vlastní vibrace, vlnka v tom nekonečném oceánu stvořitelovy tvorby, která jde naskrz tou nekonečností. Pro každého z nás je tu hojnost, ta klidná radost, to dokonalé štěstí. Máme ho v sobě a dáváme si ho již nyní. Mějte se krásně. Musím přiznat, že ještě vlastně ze starého zvyku ega, mého malého tyranského já, jsem vlastně celoživotně také řešila lidi místo toho, abych plynula. Pořád je to vlastně o tom uvědomit si ta slova Michaela Newtona a jedné duše, kterou on zpovídal a která říkala, a píše se to v knize právě z jedné z knih, které Michael Newton publikoval jako hypnoterapeut, který vedl, nevím, jestli to ještě dělá, jestli vůbec ještě žije, ale možná asi jo. To bychom se asi dozvěděli, že Michael Newton už tu není. Vedl lidi, a možná ještě vede lidi právě do zážitků minulých životů a hlavně do zážitků vlastně před inkarnací. A tam vlastně pro mě takový důležitý moment bylo, že jedna duše zmiňovala ve chvíli, kdy přestaneme tady řešit mezilidské vztahy a osvobodíme se, tak děláme obrovský kvantový skok v posunu. Vůbec té zkušenosti k tomu jako zjištění, k tomu objevení, kdo jsme a následování toho a žití a té své lásky a světla. Takže ve chvíli, kdy já mám vlastně komunikovat s ostatními lidmi a s někým se setkat, tak jsem vždycky taková jako opatrná, opravdu to jako velmi, velmi navnímávám, jestli opravdu to je tak, protože ze zvyku to bylo vždycky, že do všeho jsem vlastně šla po hlavě, do všech vztahů, akcí, na které mě kdokoliv, kdykoliv zval, jsem šla vlastně okamžitě z takového zvyku, jakože euforky, jo, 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 jdu do všeho, a to jsem vlastně častokrát jako nechtělo a pak jsem úplně se odpojovala, protože se nedokázala potom už vlastně jako sdělit, že prostě nejdu, už jsem se styděla nebo bála nebo cokoliv, prostě to ego zase prostě tam mělo. A zvlášť prostě jsem furt měla tu pomáhací tendenci pořád vlastně, abych si jako vlastně zajistila lidi kolem sebe na to přežití, tak jsem pořád někomu cpala svoji pomoc. A přitom to vlastně vůbec není potřeba. Potřeba je vlastně jenom pro ty, kdo se o to zajímají. A ani vlastně to ne. Ono je vlastně jenom o tom vnímat, kudy teď mě, můj duchu plyneš. A to je vše. A vlastně všechno ostatní se... Všichni ostatní, kteří o to mají zájem, tak se přidají prostě. Takže dneska mi přišel impuls, zavolají tady sousedce Anetě, co má pejska Airy, a napiš bývalému partnerovi. A vždycky, když jsem si navnímala u toho bývalého partnera, tím, že jsem tam roky v tom byla, tak jako vlastně zamotaná a hodně v té nesvobodě, tak tam si opravdu jako dávám bacha, protože vnímám, že je to pořád prostě, že to jsou impulzy z toho mého malého já. A kdykoliv jsem se dnes zeptala, jak je to opravdu v té dokonalé lásce vůči mému bývalému partnerovi, v tom dostatku dokonalé lásky vůči tomu mému bývalému partnerovi, tak to bylo pořád jenom
jsi teď a tady a miluješ nyní to, co teďka děláš. A vždycky to bylo úplně jako kdybych se propsala do toho přítomného okamžiku. Ještě víc se vlastně jako vpila do toho přítomného okamžiku a uvědomovala si každý pohyb, každý... Já jsem natírala tu chatičku štítovou stěnu, kam má přijít ta pračka a... A prostě bylo to vždycky úplně jako plná zamilovanost do každého toho pohybu tím štětcem. A když jsem se tak zeptala jako na kohokoliv a když jsem potom udělala ten dotaz jako na všechny vlastně bytosti světla, jak je to vůči ním vlastně v dostatku té dokonalé lásky, tak jak se o tom mluví právě v tom kurzu zázraků, tak to bylo vždycky právě mě to vedlo jenom teď a tady. Miluješ přesně to, co teď tvoříš. A vlastně ta tvorba je ta tvorba té lásky. Protože vlastně ve skutečnosti já dělám nátěr na chatičku, protože to je vlastně, není to trvalé, že to není tvorba vlastně stvořitele. To je vlastně tvorba té fyzické reality, která je učiněná k zániku. Není trvalá. Ale ta tvorba toho světla, té energie, to je vlastně právě ta láska. Ta láska, tomu, co právě v tu chvíli dělám, ta úplná jako to úplně jako že se stanu tím přítomným okamžikem, připomíná mi to toho úžasného mladého dirigenta našeho Jakuba Hrušu, kterého mám tak ráda, na kterého tak ráda chodím, protože je to pěkný muž a z něho úplně vnímám, že on se stane tím přítomným okamžikem. On když diriguje, tak on se stane tou hudbou. To je přesně jako ono, že ta tvorba toho světla a lásky, tvorba té lásky, nebo sdílení té lásky a vydávání toho světla, to je to, co při tom dělání vlastně jako země jde, že? Tak to bylo, tak vždycky, když jsem se prostě zeptala, jestli, jako, co je to vlastně, jako milovat toho mého bývalého partnera, protože já jsem se ho furt vlastně bála. Ale jak mě dneska v kurzu zázraků prostě osvětlili, ty jsi pro něho nerozhodla, nebyla jsi si jistá. A ve chvíli, kdy se nerozhodneš, že ta mysl není rozhodnutá, tak tam vlastně nastupuje ten strach. Protože ve chvíli, kdy se rozhodneš ze srdce, z vedení, tak jsi si jistá a tam není nikde žádná skulinka pro něco jiného, než pro to světlo a lásku, kterou seš. Takže mě to dneska nepustilo, kolikrát jsem se ptala, mámu napsat, mámu zavolat a nebyla tam žádná jistota, nebylo tam, ale když jsem se vlastně několikrát naciťovala a ptala jsem se, mám napsat, mám zavolat té Anetě, tak tam bylo jo, byla tam ta jistota, bylo tam to, ta hezká energie. A tak jsem vzala telefon a zavolala jsem jí a ona mi říkala, no, já se vlastně něco jako, že se nediví, že jí zrovna volám dnes. My jsme se neviděli vlastně od konce srpna, kdy... No, já mám takový pocit, že jsme spolu nemluvili minimálně 3 neděle. Třeba poslední 14 dní v srpnu jsem byla v Průhonicích, to jsme se neviděli. A vlastně na přelom srpna, září. To bylo hodně ošklivo a to ona už byla v Praze. Takže 3 neděle měsíc jsme se neslyšeli a já jí dneska volám. A ona mi říká, že vlastně toho pejska Airy, se kterým já jsem se setkala. A já se přihlásím za chvíli. Takže jsem se dneska od ní dozvěděla, že pejsek Airy, stařička setrině, se kterou jsem se potkala v létě loni, a která byla taková už hodně slaboučka a nemocná a já jsem si s ní prostě jenom v duchu popovídala a pak jsem ještě to konzultovala vlastně s tou Anetou. Tak ten pejsek za pár týdnů tak ožil a prostě prožili spolu ještě celý nádherný rok. A pro mě to byly takové jako zase úžasné prostě zážitky
setkání v té hloubce, setkání v té esenci na úrovni toho, kdo v pravdě jsme, na úrovni světla a lásky. Taková krása. A ona mi dneska oznamuje, že se vlastně přestěhovala domů do svého bytu, který si pořád držela, protože si vlastně nebyla úplně jistá, že vlastně její partner a otec jejího dítěte, že je to ono. Někde to tam prostě cítila, takže si držela ty zadní vrátka a ve chvíli, kdy po 5 letech prostě ucítila jistotu, že má jít, tak se teďka rozešly a ona se nastěhovala zpátky do toho původního bytu, říkala, že to bylo jako kdyby tam nebyla měsíc. Že prostě věděla všechno, jak, kde, kdy měla, že okamžitě prostě, jakmile se přestěhovali, tak měla vybaleno, protože věděla, kam všechno patří a vlastně hodně jí brzdilo prý vždycky ta myšlenka na to, co s tou Airi, která prostě je stařička a na kterou by byla sama. A ve chvíli, kdy se vlastně přestěhovala domů do toho bytu, tak Airi prostě odchází domů. Domů. Odkládá tělíčko a na dnešek mají naplánované. Tak jsem s Anet ještě promluvila. Je silná, smířená. Ví to. Řekla, že je to takové zvláštní a já ji úplně rozumím, že vlastně na jednu stranu vám je smutno, že odchází někdo, koho milujete, a na druhou stranu vlastně víte, že odchází, že se setká prostě se svojí dokonalostí, s tou celistvostí, prostě s tím světlem. Odloží to tělo, to omezení téhle fyzické reality, takže je to vlastně nádherné a zároveň takové trošičku, máme pořád tendenci vlastně trochu mít smutek z toho, že někdo, koho milujeme, vlastně neuvidíme, neobejmeme. Ale učí nás to tady probouzet se do toho, že jsme duchem, duch je dokonalý a v duchu se setkáváme a že to vlastně, ta kvalita setkání se v té esenci se nedá srovnat s kvalitou setkání na fyzické úrovni. Takže ještě moc hezký zážitek a je to vlastně to, že necháváme, je to vlastně pořád to téma svobody. Nech každého, ať svobodně si plyne domů, tak jak potřebuje, v jakém tempu potřebuje, prostě. A neboj se, je o tebe postaráno. Dej si svobodu, najít se a dej každému tím pádem. Jakmile dáš sama sobě svobodu, sám sobě svobodu, najít se, dovolit si to, tak to půjde vlastně automaticky s každým, protože to je tak nádherné. Být svobodný, svobodná, plynou tak, jak potřebuji. V tom světle a lásce, v tom klidu. To je tak dokonalé. Jo, a ještě mi teďka přišel zážitek, že jsem byla v Sámošce a potkala jsem klučinu. Mladýho, mladýho kluka, co se rozvádí nebo je rozvedený, má 2 malé děti. A potkala jsem jeho a konzultovali jsme vlastně pejska. Sárenečku! Sárenečku, pojď! Konzultovali jsme spolu jeho nějakého loveckého psa, že on dělá myslivost a že pejsek se jako motá a tak jsem mu vlastně, tak jsem si to jako navnímávala, něco jsem mu k tomu říkala. A on jako, že rozumí, že to nechábí, a pak jsem prostě za nějakou chvíli potkala jeho paní s dětma a něco jsem jí jako říkala. A to je právě ta paní, o které jsem mluvila, že ona mi říkala, přestaňte už, nebo se rozbrečím, a já jsem pořád prostě pokračovala. Chudinka plakala a dneska jsem toho klučinu potkala Sámošce. Jako říkala jsem si, to bude asi on. A on pak se na mě podíval a přišel ke mně a říkal mi, co jste tam prosila s tím, paní říkala, že jsem mladý mysliveček, co potřebuje lásku. Ona z toho byla úplně špatná a já jsem se nejdřív vlastně jako zastyděla. Ale zároveň jsem vlastně to necítila vůbec jako špatně, hnedka to jako šlo pryč. A jenom ze mě vlastně vyšlo jako a už je v pohodě a on říkal, jo, už je v pohodě. A říkal mi, že vlastně ona se po něm, že ona vlastně se snažila
aby jako šel do toho vědomí, aby byl vědomým, vědomou bytostí, a že on jí na to kašlal. Já jsem říkala, no já vím, ono to prostě pod tím tlakem jde, když na vás někdo tlačí, ať se změníte, tak ono prostě jdete úplně jako naopak. A pak říkal, no a pak jsem si na to začal přicházet sám. A to ona se přestala dávat, jako ona najednou to vlastně jako nedávala. Což já taky chápu, že ve chvíli, že vlastně to, co jako potřebujeme změnit v nás, že tak to vidíme, jak si to projektujeme do toho druhého. Tam tlačíme, aby tu změnu udělal, a vlastně sami tu změnu neděláme. Nebo třeba ne, tak jak bychom úplně potřebovali. Tak co ty? A pak, když tu změnu začne dělat ten druhý, tak se toho vlastně zalekneme. Cítíme, jako já chápu, že to ego prostě najednou se stane, jako bojí, že vlastně ten druhý najednou jde do té svobody, osvobozuje se, a ten druhý se bojí, že vlastně toho prvního prostě, kterého nutil, ať se změní, takže ho vlastně ztratí. Že tam jsou ty strachy. Je to prostě pořád jako to o tom osvobozování. Tak jsme se jenom, tak byla taková jako rychlá, ale hezká promluva, že on mi to vlastně řekl, no já jsem se začal měnit, vlastně začal jsem si na to přicházet, a najednou to jako nedávala ona to teďka moc nedává. A tak jsem řekl, tak vlastně mi to tak jako přišlo, tak třeba ona prostě se posune a vy se budete moc prostě k sobě vrátit a bude to prostě ten happy end. Ale to jsem myslím neřekla, ale jenom to tam tak jako jsem to tam jako cítila, že to je možnost, a jenom jsem mu řekla, že má jako že mají nádherný děti, a opravdu nádherný děti mají, a za to byl moc rád, to říkal úplně jako, že zaplať pámbu. A takovej opravdu klučina, bylo to milý. Takže ten dnešní den, ten dnešní odpoledne je o svobodě, a ještě mi teďka vlastně přichází, že měl přijet pán s pračkou, že se ozve po obědě, a neozval se. A já, když si to jako navnímávám, jak je to v tom dostatku té dokonalé lásky, tak vlastně mě to vede jenom buď tady a teď a miluji prostě to, co teď máš tady a teď, miluj to a nestarej se. Takže jsem zvědavá, co vám jako, co vlastně budu mít za příběh, za zázrak, ke sdílení dál, a vy si užívejte nádherný večer, nádherného babího léta.